Vodní záchranáři na přehradě Hrachulsky zahájili sezónu nepřetržitého dohledu. Ve výjezdové stanici u kempu Keramika je stále 5 záchranářů a 2 čluny. Zatím ale nemuseli zasahovat u vážnějšího úrazu, než jsou odřeniny nebo píchnutí od vosy. Hned v úvodu sezóny ale zasahovali u mladého muže, který skočil z opraveného železničního mostu. Jako zázrakem se mu nic nestalo, i přesto, že je most 37 metrů nad hladinou a při skoku z něj se už zabilo několik lidí. Centrální obvod města připravuje revitalizaci sportovního a relaxačního centra Škodalent u Borské přehrady. Zahájil proto dotazníkový průzkum mezi obyvateli. Ti mohou navrhovat, která sportoviště nebo jiné aktivity či zázemí jim ve Škodalentu chybí. Dotazníky jsou k dispozici v budově městského úřadu nebo přímo ve Škodalentu. Najdete je také na jejich internetových stránkách. Revitalizace by měla začít v roce 2020. Lhota, Malesice, Koterov, Bručná, Staré Lobzy, Výsluní. To jsou okrajové části krajské metropole, kde i v 21. století není kanalizace. Zatímco někde se už brzy dočkají, jinde se teprve začíná s projektovou přípravou. Současně město přispělo na kanalizaci ve Lhotě, a to částkou 50 milionů korun. Ten zbytek je krytý rozpočtem Vodárny Plzeň a evropskou dotací. Na odkanalizování čeká Lhota už celé roky. Příští rok by mělo být konečně hotovo, ale ne pro všechny. My jsme ve Lhotě aktualizovali poměrně historický projekt, který odkanalizuje sice významnou část Lhoty, ale ne celou Lhotu. Jsou tady ale části, které nejsou součástí toho projektu. Jsou to ve své podstatě komunikace, které v době, kdy se připravoval projekt, nebyly v majetku města, byly v majetku soukromých osob nebo právnických osob. Většinu pozemků už se podařilo pod město převést. Projekty a územní rozhodnutí se ale na ně musí udělat zvlášť. Ke kanalizační síti se teď nelze nově připojit na Vinicích ani na Lochotině. Zastupitelstvo města Plzně schválilo na posledním zasedání svého jednání investici do retenční nádrže Vinice a zkapacitění rodenského sběrače. To jsou stavby, které jsou důležité pro západní okruh, který by se měl rozjet nejpozději od příštího roku. Obě poslední dvě stavby jsou stěžejní v problému odkanalizování části Lochotína a Vinic, protože právě tady je nyní stop stav, nikdo se tady na kanalizaci nemůže připojit, a až budou tyhle ty dvě stavby hotovy a budou fungovat, tak tenhle ten stop stav skončí. Brzy se uleví také lidem ve Starých Lobzích, v Koterově a na Bručné. Myslím, že jsme těsně před finále. Dále připravujeme a jsme v projektové přípravě u kanalizace a vodovodu na Výsluní. Projektujeme kanalizaci i vodovod v Malesicích. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Na závěr letních prázdnin se uskuteční vyhlášení vítězů v soutěži Plzeňského kraje Regionální potravina 2019, a to 30. srpna na nádvoří pivovaru. Do této soutěže se přihlásilo 38 výrobců se 106 produkty. Největší zájem o získání prestižní ceny byl v oblasti pekařské výroby a těstovin. Vyhlášení vítězů se koná v rámci Festivalu regionálních potravin v pivovaru, kde se budou jejich výrobci prezentovat. Na sportovní střelnici v Lobzích se bude konat první cestářské rodeo Plzeňského kraje, tedy soutěž ve zručnosti při ovládání cestářské techniky, která je otevřená i veřejnosti, a to v sobotu 24. srpna. Záštitu nad touto akcí převzal hejtman Plzeňského kraje Josef Bernard. Podobná soutěž se konala letos v Českých Budějovicích a naši cestáři tam získali třetí místo.